nejsou. Numerologický taky ne. Počkat, ovšem. Trojúhelník je alchymistický symbol pro plamen. Stačí ten svitek zapálit a tajná zpráva se objeví. Teda ty jsi genius. Dobrá, tak ten kus papíru podpálíme a Mabel. Jap, vyrobila jsem čepku. Zase jsem udělala něco trhlýho. Počkej, Mabel, ze svitku je mapa. A já ho chtěl spálit. Hledáme dvě děti podezřelé ze čtení knih. Ale proč je hledáme, je přísně tajný. Fuj! Možná bychom si to měli vzít jinam. Tahle mapa nás zavede do muzea městečka Záhad. Chápeš, co to znamená? Budeme se muset vloupat dovnitř. U příležitosti Dne osadníků je vstupné zdarma. Tady máte balónky, modrý a růžový. Jsme tu. A co budeme dělat teď? Štípneme hrudní kost Thomase Jeffersona? Fuj, ne. Podle té mapy by měla být další nápověda někde tady. Musíme to rozluštit rychle. Něco mi říká, že ty policajti nebyli v knihovně kvůli knihám. Ten s tím zvoncem určitě neumí číst. Co myslíš, že to je? Hele, Malbo, nebuď tak záhadná. Už to vidím. Cože? Není abstraktní, je jen vzhůru nohama. Takovou sochu jsem viděla na hřbitově. Jdeme, honem. Promiňte, ale růžové balonky došly. Proč jsme sem vůbec chodili? Šerife Blepsi? Slyším, už jste ty děti zadrželi. Zatím ne, ale jsme blíž.